jmenuji se Marta a pracuji jako aktivizační pracovnice v centru Seniorina. Dnes si procvičíme vizuální paměť. Budete si muset zapamatovat obrázky květin. Na obrazovce uvidíte 9 obrázků různých květin a vaším úkolem bude zapamatovat si, kde je který obrázek umístěn. Po chvíli se totiž obrázky otočí a místo nich se objeví čísla. Po straně pak uvidíte vždy jeden z obrázků a vy byste měli uhodnout, pod kterým číslem je tento obrázek skryt. Slunečnice. 8. Tulipány. 2. Vlčí mák. 5. Zvonek. 3. Hyacint. 7. Leknín. 9. Kopretiny. 4. Růže. 1. Lilie. 6. Máme tu tedy růži, tulipány, zvonek, kopretiny, vlčí mák, lilii, hyacint, slunečnici a leknín.